Děti z Hrobčické mateřské školky v poslední den školního roku zcela zaplnili obecní úřad v Hrobčicích. Důvod setkání byl prostý – konec školního roku. Navíc se děti loučily s místní mateřinkou, kde prožili několik nádherných let. Od září je již čeká učení v základních školách. Jak se těšíš do školy? Hodně. Na co se tam těšíš? Třeba, že se naučíš počítat? Číst se těším, až budu umět. A přečteš si nějakou pěknou knížku? Jo. O zvířatech, jak se budeme učit o zvířatech. Já se chci na to, že se chci naučit číst. A až budeš umět číst, tak si budeš číst hodně knížek? Jo. Těšíš se na nějaké knížky? Jo. Na jaký? Já mám doma to o Jedničkovi a Mařence. Na co se těšíš nejvíc do školy? Na učení. A co se chceš všechno naučit? Třeba i hádanky. A těšíš se třeba na to, že se naučíš číst, psát, počítat? Těšíš se teď do školy? Jo. Na co nejvíc se ve škole těšíš? Na čtení. Malé hrobčické děti všem přítomným zaspívali, zarecitovali básničky a zasloužili si za to velký potlesk a i přání k úspěšnému vkročení po prázdninách do školy. Také vím, kde srdce mám, jednu knížku zavírám. Škola základ života, říká se, takže dobrý základ do toho života. Dobrý známky a trochu zlepšit i chování. Loučení nebývají lehká a tak tomu bylo i v Hrobčicích. Dětem, ale i učitelkám, které je ve školce vedly, se bude stýskat. Je to vždycky takový, člověk si je vychová od malinka a pak najednou odchází, nedovedeme si představit, že tam nebudou, ale zase přijdou noví a musíme to nějak prostě zvládnout. Právě když už odejdou do té školy, vzpomínáte na ně i se třeba setkáváte, vídáte? No to určitě, děti se strašně rádi vracejí a to si myslím, že je největší odměna pro nás. Na závěr celého setkání v Hrobčicích nechybělo slavnostní šerpování a také předání dárků. Každý budoucí školák si jich odnesl opravdu hodně. Letos jsme vybavili kufříkem a v tom mají takový základní potřeby do školy, jako pastelky, gumu, tužku. A tak. Jak se ti to líbilo? Hezký. Co se ti tady nejvíc líbilo? Ten kufřík. Udělalo ti velkou radost? Jo. Dostala si krásný kufřík, koukala si do něj, co tam bylo? Jo. A co tam bylo? Štětce, nůžky a už dál nevím. Bude se ti stýskat po školce? Jo. A po kom nejvíc? Po Tereste. Bude se ti stýskat po školce? Jo, to bude. Po předání darů nechybělo ani připravené občerstvení, včetně krásného dortu. Dětem zbývá popřát hezké prožití prázdnin a od září mnoho úspěchů ve škole.